A všichni, máme tady další video, dneska se podíváme na život další osobnosti a tou bude Rihanna. Já totiž, když jsem zpracovávala video o Shakiře, tak mi došlo, že musím určitě udělat i video o Rihanně, protože obě jsou to zpěvačky mýho dětství a já jsem fakt jako na jejich písničkách vyrostla. A vůbec mi vlastně nedošlo, že jsem ji doteďka nespracovala, takže dneska je ten den, kdy se podíváme na její příběh. Ještě ale než video začne, tak bych vám chtěla představit naši novou jarní kolekci. Ta vyjde zítra v pondělí 5. a je celá zaměřená na jaro. Bude se skládat ze šperků, zase je to ruční výroba, dělala jsem je já nebo moje ségra, která už navrhovala několik předchozích šperků. Jsou tam prstýnky, jsou tam náušnice, jsou tam náramky, všechno to je takový minimalistický, ale zároveň nějak spojený s jarem. Jsou to určitě kousky, které já bych si chtěla nechat, protože vždycky z každého dropu si nějaký kousky nechávám i pro sebe a strašně ráda nosím svoje věci, což mám opět na sobě svoji mikinu. A tohle si myslím, že jsou kousky, které vypadají dobře úplně v jakýkoliv kombinaci. Pak samozřejmě i scrunchies, které jsou už taková naše klasika, opět jsou ručně šitý v Česku. Šiju je já, takže prostě tím, že si je koupíte, tak podporujete fakt přímo mě. Ale hlavně, z čehož mám úplně obrovskou radost, tak jsou to sukně. Jsou to zavinovací sukně, takže ta variabilita velikosti je opravdu veliká. A já mám tady ty sukně strašně ráda a taky si plánuju určitě nějakou nechávat. Ještě jsem se nerozhodla kterou, protože všechny tři ty barevné varianty se mě hrozně líbí. Můj favorit je zatím asi ta kytičkovaná, protože ta je jako fakt, ta si myslím, že se extrémně povedla. Opět je to ruční výroba, šijou se tady v Česku. Myslím si, že to reálně vyšlo cenově strašně dobře na to, že to není nějaká fast fashion, která se vám prostě rozpadne potom, co to dvakrát vytáhnete z pračky, ale je to kousek, který vám fakt vydrží a mám z toho obrovskou radost. Takže launchujeme zítra 1. 5. v 18 hodin na webu www.justinasver.cz a já už se upřímně hrozně těším, protože se mi strašně líbí, jak každý ten drop je něčím jiný a každá ta kolekce je o kousek lepší a lepší. A myslím si, že tady to bude fakt super. Já to budu čekovat, protože já vždycky úplně jakože jsem z toho, že a můj bože, co to prostě děje. Se na to už hrozně těším a doufám, že vy teda taky. Pokud se vám video bude líbit, tak budu strašně moc ráda za like a odběr a rovnou se na to vrhneme. Celým jménem Robin Rihanna Fenty se narodila 20. února 1998 ve městě San Mitchell na Barbadosu. Její mamka Monika byla účetní a její táta Ronald vedoucí skladu. Má taky dva bráchy, Roryho a Regeda, a dvě nevlastní sestry a jednoho nevlastního bratra. Ty jsou z otcovy strany, každý má teda svoji mamku. Rihannino dětství rozhodně nebylo pohodový. Její otec byl alkoholik, závislý na kreku, který už teda svoji závislost naštěstí překonal, ale v té době to bylo prostě strašně těžký. Celá rodina bydlela v třípokojovém bungalovu a Rihanna prodávala se svým otcem oblečení v takovém stánku na ulici, aby prostě své rodině nějak finančně pomohla. Její rodiče se často hádali. Je to dost jako pochopitelný, protože ta jejich situace rozhodně nebyla dobrá a hlavně teda to bylo způsobené těma závislostma toho Rihannina táty. Dost často se teda hádali i fyzicky. Ronald Moniku totiž fyzicky týral a Rihanna se snažila tak jako dostat mezi ně, aby prostě těm jejich hádkám zabránila a opravdu to jako hodně špatně snášela. Reálně prostě který dítě by tady tu situaci špatně nesnášelo. A ona jako dítě trpěla i silnýma bolestma hlavy, který byly jako pro ní úplně nesnesitelný a chodila s tím i na různé vyšetření. A dospělo to dokonce i do bodu, že se lékaři báli, jestli teda nemá nádor, kvůli tomu, jak právě moc intenzivní ty bolesti byly. Jinže teda nemohli nic najít, protože to bylo vyvolané psychosomaticky. A když jí teda bylo 14 let, tak se Monika s Ronaldem rozvedla a i teda ty Rihanniny bolesti hlavy postupně přestaly, postupně začaly se utlumovat, až jako odezněly úplně. V roce 2003, to jí teda bylo nějakých 15 let, tak se dvěma spolužečkama ze školy vytvořili takový hudební trio, se kterým se zúčastnili konkurzu, který pořádal americký hudební producent Evan Rogers. V tu dobu to jejich trio nemělo ani jméno, ani vlastně svoje vlastní písničky, ale i tak se rozhodli, že to prostě zkusí, protože byli takový odhodlaný se v té hudbě nějak zkusit prosadit. A Rogers teda později řekl, že v momentě, kdy Rihanna vešla do místnosti, tak prostě to bylo, jako by ty dvě její další kamarádky ani neexistovaly, protože je prostě svojí osobností, svým hlasem, svým talentem úplně zastínila. Takže on si pak pozval ještě na takovou solo schůzku, kde mu teda Rihanna zaspívala. Zpívala mu písničku Emotion od Destiny's Child a Hero od Mariah Carey. So when you feel like hope is gone, look
A Rogers byl teda z jejího hlasu naprosto ohromený a naplánoval si další schůzku s ní a tentokrát i s její mamkou, protože pořád Rihanna byla nezletilá a rozhodovali za ní její rodiče. A tam jí právě teda nabídl, aby doletěla za ním do Spojených států a tam by nahrála nějaký demo, který by potom oni mohli rozeslat nahrávacím společnostem a pokusit se tak teda Rihannu prosadit. Rihannina mamka to dovolila, ale měla teda jednu podmínku a to, že to nezasáhne nijak do její školy. Docházky, protože prostě chtěla mít takovou tu jistotu pro tu svoji dceru, kdyby tady jako hudební kariéra jí nevyšla, tak aby pořád jako měla nějakou tu školu. Každopádně tady tím se teda to nahrávání strašně protáhlo a celkově trvalo okolo roku. Tohle to vůbec nemá vyznít nějak špatně vůči té mamce, já jí, jako její strach naprosto chápu. Rihanna předtím vlastně nikdy nijak jako nechodila třeba na hodiny zpěvu a pro ní to bylo jenom jako, že jo, tak moje dcera umí zpívat, tady někdo jí říká, že z ní udělá zpěvačku, ale co když ne. Když Rihanna vyrůstala na tom Barbadosu, tak poslouchala hlavně reggae, hip-hop a soca hudbu a uviděla tam takový ten jakože jiný svět. A vystavila se tam i spousta dalším druhům hudby, který na Barbadosu nebyly zdaleka tak rozšířený a Rihanna se tam třeba úplně zamilovala rock. V Americe chodila na různé lekce zpěvu a všeho s tím souvisejícího, který právě ale třeba ani předtím nikdy neměla, takže z začátku byla taková jako trošku ztracená a v jednom rozhovoru třeba vzpomínala na moment, kdy po ní její učitel chtěl staccato a ona netušila, o co jde, což já třeba taky ne. A prostě se všechno musela naučit až tam jako za pochodu v té Americe. V té době nehrála třeba i písničku The Last Time nebo Pondy Replay, což je teda jedna z jejich nejslavnějších písniček vůbec. Even poslal Rihannino demo do Def Jam Recording, kde si ho teda poslechl Jay Brown, manažer společnosti, a nahrávku pustil teda i rapperu Jay-Z-mu, který se nedávno předtím právě stal prezidentem a generálním ředitelem tady té společnosti. A prej teda, když on si tu nahrávku Pondy Replay poprvé pustil, tak si myslel, že pro Rihannu je ta písnička jakože až moc velká a byl vůči ní, jakože vůči Rihanně, takovej skeptický, ale i tak si teda pozval na konkurs, který se konal někdy na začátku roku 2005. A Rihanna tam zaspívala písničku For the Love of You od Whitney Houston a pak teda i ty dvě svoje vlastní písničky a Jay-Z si byl naprosto jistý, že tohle je někdo, koho ve svém nahrávacím studiu prostě potřebuje. Ohromený byl teda i hudební magnát Antonio Reed, který byl vlastně jakoby Jay-Zho šéf a ten mu řekl, že prostě nemůžou nechat Rihannu opustit tu budovu, dokud s nima nepodepíše smlouvu, protože oni se sice dohodli, že jí teda tu smlouvu dají, ale báli se, že než to jako všechno přichystají, tak Rihanna podepíše smlouvu s jinýma nahrávacíma studiama nebo s nějakým jedním jiným nahrávacím studiem, protože ona tam měla ještě domluvený samozřejmě i jiný schůzky v jiných nahrávacích studiích, takže okamžitě do toho studia zavolali právníky, aby prostě připravili tu smlouvu a Rihanna tam čekala. A čekala tam až do 3 do rána, než teda se to všechno připraví, ale rozhodně se jí to vyplatilo, protože získala smlouvu hnedka na 6 alb. Potom tam teda Rihanna zrušila všechny svoje ostatní schůzky s těma dalšíma nahrávacíma studiama a z Barbadosu se přestěhovala do Spojených států. Dokonce si ji Even nastěhoval domů, protože prostě Rihanna v té době neměla ani peníze na to, jako pronajmout si někde nějaký byt, ale nehledejte zatím rozhodně jako nic jinýho. Even měl v té době ženu a Rihanna o něm nikdy nemluvila špatně, protože já upřímně musím říct, že po všech těch videích o Nickelodeonu, Disney a takovým, úplně tam měla takový ty, jakože bylo to všechno košer, ale vypadá to jakože fakt prostě jo. Každopádně další 3 měsíce Rihanna a její tým strávili na dokončování jejího debutového alba. Jako hlavní single byl nakonec vybraný song Pondy Replay. Protože prostě bylo jaro a oni měli za to, že tady to je takový ten jako ideální letní hit a měli pravdu. Písnička vyšla v květnu 2005 a umístila se na předních příčkách v žebříčcích po celém světě. Včetně třeba 2. místa v americký a britský hitparádě. A písnička se tak stala naprostým jako klubovým hitem a během léta se hrála úplně všude. Takže když potom v srpnu vyšlo celý její první album Music of the Sun, tak lidi na ně už byl takový jako
hrozně natěšený. A album teda debutovalo na 10. místě americké hitparády a po celém světě se ho prodalo 2 miliony kusů. Rihanna proto rozhodně nezahálela a hnedka měsíc po vydání svého prvního alba začala pracovat na druhým. A album Girl Like Me vyšlo v dubnu 2006, což jakože musím říct, že fakt makala. Hlavním singlem tady toho alba se stala písnička SOS. Což je opět její extrémně známá písnička a celkově byl album dost úspěšný. Dosáhl čísla 1 v Kanadě a třeba čísla 5 ve Velké Británii a jenom za první týden se prodalo 115 000 kopií. A ona teda za něj nakonec dostala i svoji první platinovou desku. Písnička SOS se mimochodem dostala třeba do top 5 hnedka v 11 zemích a v americké hitparádě se dostala na první místo. Druhý single Unfaithful se dostal do top 10 dokonce v 18 zemích, což prostě je jako úžasný. Po tady tom albu už všichni věděli, kdo je Rihanna. V květnu 2007 taky vyšlo její třetí album Good Girl Gone Bad. Opět se dostalo na přední příčky hitparád spousty zemí, včetně třeba druhého místa v USA. A taky získal zatím nejpozitivnější reakce od hudebních kritiků. Myslím, že hlavní single Umbrella asi nemusím nějak jako extra představovat, protože bych řekla, že ten se zatím stal jako naprosto kultovní záležitostí. Dostal se na první příčku hitparády v celkem 13 zemích a v té britské hitparádě se na prvním místě držel dokonce 10 po sobě jdoucích týdnů, což prostě je úplně hustý. Navíc v tom albu vyšly i další hity, včetně třeba Don't Stop the Music. Rihanna taky odjela na svoje první turné, to začalo v září 2007 a obsahovalo 80 koncertů ve Spojených státech, Kanadě a Evropě. A v roce 2008 byla za album nominovaná na několik cen Grammy a nakonec vyhrála tu za nejlepší rapovou nebo pěveckou spolupráci, právě teda za písničku Umbrella, na který s ní spolupracoval Jay-Z. Rozhodně za zmínku stojí i písnička Love the Way You Like, kterou teda v létě 2010 naspívala s Eminemem. Já vám říkám, já tady tu písničku naprosto milovala a rozhodně jsem jako nebyla sama, protože se dostala na první místo ve víc než 20 zemích a stala se třeba i nejprodávanější skladbou roku ve Velké Británii. A v říjnu toho samého roku taky Rihanna změnila manažera a připojila se k Jay-Zho agentuře, kterou on teda založil už v roce 2008. Ta se jmenuje Roc Nation. Do konce roku stihla taky třeba spolupracovat na písničkách s Kanye Westem, Nicki Minaj nebo Davidem Guettou. A i třeba v jejím albu Loud, který vyšlo v listopadu toho roku, se objevilo dost dalších hvězd. Třeba Drake, který s ní spolupracoval na písničce What's My Name, nebo Britney Spears, ta s ní spolupracovala na písničce S.A.M. Rihanna oznámila i turné k tady tomu albu, který se teda vyprodalo během 10 dní, což je prostě úplný masakr. Já tady jako nechci vyjmenovat všechny alba, všechny turné, protože si myslím, že je to ve finále zbytečný. Navíc to prostě vždycky chodí tak, že se vydá album, pak jede na turné a protože tady řešíme fakt jako jednu z největších hudebních hvězd, tak se dost pravděpodobně to album umístí i na předních příčkách hitparády. Ale musím vám tady říct, že já vždycky, když zpracovávám nějaký takhle jako zpěváka, tak si do sluchátek pouštím psaní scénáře právě jeho písničky, jak tak jako nasála tu atmosféru a strašně jsem u psaní tady toho videa vibovala, protože já jsem Rihannu jako malá poslouchala fakt hodně, ale už to jako bude pár let, co jsem si pustila takhle víc jejich písniček za sebou, takže bych tady třeba ještě chtěla zmínit písničku We Found Love, kterou naspívala s Calvinem Harrisem. A je to jedna z jejich nejposlouchanějších písniček na Spotify, má tam nějak přes 1 100 000 000 přehrání, jakože úplně masakr. A ten oficiální klip, který se dá najít na YouTube, tak taky přesáhl tu 1 000 000 zhlídnutí, takže prostě úplně že hustý. Tady ta písnička se dostala do top 10 ve 30 zemích a zlomila i spoustu rekordů a získala za ně třeba i cenu Grammy v kategorii nejlepší krátkej videoklip. A taky nemůžu nezmínit třeba písničku Diamonds, kterou napsala pro Rihannu Sia.
A opět se ta písnička dostala na první místo v hitparádách ve více než 20 zemích. V roce 2014 vydala album Unapologetic, odjela taky na doprovodný turné a oznámila, že se rozhodla dát si od hudby pauzu s tím, že by teda chtěla mít rok na to, aby prostě dělala, co se jí chce a byla jako kreativní a dělala si prostě nějaký jiný věci. Moc dlouho ale jakože pauzovat nevydržela, protože už v roce 2015 vydala nějaký písničky ve spolupráci s Kanye Westem a Paulem McCartneym a taky začala třeba pracovat na svém 8. albu. Podepsala smlouvu se Samsungem, který právě tady to album sponzoroval a ona na oplátku třeba propagovala jejich produkty z řady Galaxy. V roce 2016 taky vyšlo právě to její 8. a zatím teda i poslední album Anti. Odjela taky na Anti World Tour, předskakoval jí tam třeba Travis Scott nebo Big Sean a od té doby Rihanna žádný album nevydala. I když spolupracovala třeba na singlech pro jiný zpěváky, ona se v té době taky naplno ponořila do své značky Fenty, o který se teda víc řekneme za chviličku. A v říjnu 2017 zpěvák Shaka odhalil, že s Rihannou pracuje na jejím, podle jeho slov, absolutně šíleném albu a od té doby Rihanna tak jako každý rok říká, že byl letos už opravdu chtěla vydat nějaký album. I actually am in the studio and working on new music. Give me something about the album, Ree. Pending. I'm always working on music and when I'm ready to put it out in the way that I feel fit, it's gonna come out. Whatever you know of Rihanna is not gonna be what you hear. I'm really experimenting. Ale máme rok 2023 a pořád nic, takže těžko říct. Každopádně to v posledních měsících snad už opravdu vypadá, že se Rihanna k hudbě vrací, protože v září 2022 bylo oznámený, že teda bude mít svoji halftime show na Super Bowlu. Tu sledovalo přes 118 milionů diváků a stala se tak druhou nejsledovanější show ever, před ní už akorát show Katy Perry. Částečně to podle mě bylo rozhodně i tím, že to bylo její první živý vystoupení po víc než 5 letech a prostě ty fanoušci byli extrémně natěšený. Každopádně v říjnu pak HDD zveřejnil, že Rihanna by v letošním roce, to znamená prostě rok 2023, měla jít na turné, ale jakože upřímně jsem k tomu taková trošičku skeptická, protože jsem o tom nenašla žádný další informace a máme už jako květen, nebo brzo tady bude květen. Myslím si, že by se měl něco chystat, tak už o tom víme. Taky teda v říjnu loňského roku vydala hlavní single ze soundtracku Black Panthera. Písnička se jmenuje Lift Me Up a byl to jakože veliký úspěch, získala i nominaci na Zlatý Globus a Oscara, ale teda ani jednu z těch cen nevyhrála. O Rihanně byl také natočený dokument, připravoval se víc než 6 let a v lednu tohoto roku režisér Peter Berg řekl, že teda ten film je hotový a připravený a vlastně se čeká akorát na Rihannu, až to všechno schválí, protože podle něj ona je teda jak veliká perfekcionistka, takže prostě pořád přidávají záběry, pořád to jakože není dost, pořád se tam snaží něco přidat. Oni mají dokonce už jako i smlouvu s Amazonem, který prostě ten dokument koupil a řekl, že až to vyjde, tak to prostě se bude streamovat u nich, takže se prostě pořád čeká, až Rihanna řekne, že takhle je to dobrý. Ale opět nenašla jsem žádný datum, který by zatím naznačovalo, že se jako chystá premiéra, takže si myslím, že se ještě počkáme. Samozřejmě tady projdeme i Rihanninu dating history. Její první veřejný vztah byl se zpěvákem Chrisem Brownem. Poprvé se setkal ještě jako teenageři, když byli oba tak jako na začátku těch svých kariér. A když pak Rihanna vydala písničku Umbrella a stal se z ní hit, tak Chris udělal tady tu písničku remix s názvem Cinderella a později, v roce 2008, je dokonce společně zpívali na jejím turné. Už v únoru ale byli společně viděný na afterparty Grammy a na oslavě jejich 20. narozenin, kde jí Chris dokonce zpíval Happy Birthday. Každopádně už na Grammy afterparty Chris řekl, že jsou jenom přátelé a to oba opakovali ještě pár dalších měsíců, ale mezi tím už byli viděný třeba na randíčku na show Kanyeho Westa, letěli spolu na Barbados nebo do Sydney a všechno vypadalo fajn až do únoru 2009, kdy Chris Rihannu napadl v autě, což bylo několik hodin předtím, než měli společně vystupovat na předávání cen Grammy. Rihanna zavolala na linku 911 a řekla policii, co se teda stalo a Chris byl potom obviněný, přijal dohodu
soudu o vině a trestu. Ta zahrnovala třeba veřejně prospěšný práce, na 5 let dostal dohled probačního úředníka a taky ta poradnu týkající se domácího násilí a soudní zákaz přiblížení k Rihanně. Rihanna později řekla, že po útoku se cítila jako úplně prázdná nádoba, ale řekla třeba i, že potřebovala nějaký jako budíček ve svém životě, protože to byl prostě jiný způsob, jak se z toho vztahu mohla dostat. Což si upřímně myslím, že jako fakt ostrý budíček, ale myslím si, že ona to spíš myslela tak, že prostě ten vztah nebyl v pohodě a ona to věděla, ale kdyby se prostě nestalo to, co se stalo, tak by v něm pokračovala ještě dlouho, protože prostě nechtěla té době nějakou změnu. Každopádně v roce 2011 teda soudce zrušil pro Chrise ten zákaz přiblížení, aby si mohli teda společně promluvit a to se nejspíš i povedlo, protože později spolupracovali na několika písničkách a spekulovalo se i, že se tak teda k sobě vrátili. To teda Rihanna popřela, jenže už v lednu 2013 potvrdila, že se to teda stalo, že se k sobě skutečně vrátili, z čehož fanoušci nebyli moc nadšený, protože tady to není jako o tom, že jste si nerozuměli, tak jste se rozešli. Tohle je o tom, že jí zbyl v autě a pak se rozešli. Každopádně jim to moc dlouho nevydrželo, protože v dubnu 2013 se rozešli znova a tentokrát už teda definitivně. Nějakou dobu pak tak jako randila s Drakem, poprvé se potkali už v roce 2005, když Drake dělal Compars v jejím videoklipu k písničce Pon the Replay. Dlouho byli jenom přátelé a v květnu 2010 byli spolu viděni na bowlingu. Rihanna ale řekla, že jsou prostě jenom přátelé. Jenže Drake se na tadyhle její vyjádření tak jako trošičku postěžoval ve své písničce Fireworks a ačkoliv se jejich osudy ještě několik let prolínaly, tak ten jejich vztah byl spíš takový platonický. V Rihanně životě figuroval jako víc mužů, se kterýma nějakou kratší dobu chodila, nebo se spekulovalo, že s nima chodila, ale já bych je tak chtěla trošičku jako přeskočit a přesunout se na toho nejvýznamnějšího muže v jejím životě, alespoň doteď, a to je teda A$AP Rocky. Poprvé si fanoušci všimli nějaký jako chemie mezi těma dvěma v roce 2012, když společně vystupovali na MTV Video Music Awards. To spolu ale ještě nechodili. Pak se objevili zase v jeho videoklipu, pak bylo ohledně nich nějakou dobu ticho, až do června 2018, kdy spolu seděli v první řadě na přehlídce Louis Vuitton, stále ale byli jenom přátelé a dokonce spolu v prosinci 2019 šli i na British Fashion Awards. V listopadu 2020 se Rihanna rozešla se svým tehdejším přítelem a už o měsíc později teda bylo potvrzený, že chodí s A$AP Rockym. Jako pár spolu tak jako debutovali na Met Gala v roce 2021 a na konci ledna následujícího roku odhalili, že čekají svoje první dítě. Ale pak teda A$APovi nastaly jako celkem těžký časy. Byl totiž obviněný, že Rihannu podvádí, což on ale hnedka vyvrátil, s tím, že to jsou prostě odporný, ničím nepodložený zprávy. Jenže pak byl třeba obviněný a zatčený v souvislosti se střelbou z listopadu 2021. Jeho kauce byla stanovená na $550,000, byla zaplacená a později z toho dne byl propuštěný. V květnu pak teda přivítali svoje první dítě, narodil se jim chlapeček. Rodiče dlouho nechtěli zveřejňovat jeho obličej, jenže pak prostě jeho snímky získal bulvár a začal jim vyhrožovat, že pokud teda tvář toho svého syna nezveřejní oni sami, tak ten bulvár to udělá za ně. Takže prostě Rihanna na svůj TikTok dala video toho svého syna, který mimochodem naprosto rozkošný, ale aspoň jméno se jim teda podařilo utajit. Jakože mi tady to přijde fakt prostě hrozně hyensky, jakože vydírat někoho, že zveřejní obličej svého dítěte nebo to udělám já. Myslím si, že tohle by fakt mělo zůstat na těch rodičích, jestli chtějí to dítě ukázat veřejně nebo nechtějí. A když se prostě rozhodnou, že ne, tak si myslím, jakože ať už to je bulvár nebo jakýkoliv jiný médium, tak by se to prostě měli respektovat. Každopádně, když teda teďka Rihanna vystupovala na Super Bowlu, tak odhalila, že čekají i druhý dítě, který se teda ještě nenarodilo, ale na tom Super Bowl už jako byla takovým pokročilým stádiu těhotenství, takže si myslím, že to ve finále nebude trvat až tak dlouho. Rihanna se tak jako pomyslně rozdělila svoje jméno a Rihanna používá výhradně pro svoji hudební kariéru, ale má taky svoje módní a kosmetické značky, které zase se pojejí na to její příjmení Fenty. V roce 2019 spustila svoji značku oblečení Fenty, dokonce kvůli tomu podala žalobu na svého otce, protože tvrdila, že poškodil její značku tím, že potom, co ona založila Fenty jako tu svoji módní značku, tak on založil Fenty Entertainment a tím si to ty lidi
lidi právě spojují s ní. I když to s ní prostě nemá vůbec co dělat. Ale nakonec teda tu žalobu stáhla, protože prostě není jediná, kdo má tady to příjmení, že jo? A na Fenty Entertainment ona neměla jakoukoliv ochrannou známku, takže prostě pořád on si to mohl zaregistrovat a mohl to používat. Fenty, ta její Fenty, byla kritikama popisovaná jako průkopnická a celkově získala velmi dobrý ohlasy, ale pak teda přišla pandemie a Rihanna se v únoru 2021 rozhodla svůj módní dům pozastavit a zaměřit se převážně jenom na spodní prádlo, který do té doby vyšlo jenom jako součást té módní značky Fenty. Jmenovalo, nebo jakože pořád se jmenuje Savage X Fenty a mělo třeba svoji módní přehlídku i na New Yorkském Fashion Weeku. A celkově ta značka je úspěšná, i když teda v poslední době se potýká s takovou kontroverzí ohledně toho, že když si chcete něco objednat přímo na těch jejich webovkách, tak vás to vlastně donutí se přihlásit do jejich VIP programu, kde za nějaký měsíční předplatný získáte výhodnější ceny, ale vlastně si sami strhávají peníze z té vaší karty a tohle ani nejde zrušit online, prostě musíte zavolat na nějakou jejich infolinku, aby vám tady tu službu zrušili. Což je upřímně celkem shady. A to ani nemluvím o tom, že byste tam museli měsíčně utratit celkem dost peněz, aby se vám to vyplatilo. Slyšíme všichni, jak absurdně tady to zní. Každopádně její make-up značce Fenty Beauty se dost daří. Ta vyšla v roce 2017 a v současnosti je k dispozici ve víc než 150 zemích a časopis Time ji označil jedním z 25 nejlepších vynálezů roku 2017, což upřímně myslím si, že je trošičku přehnaný, pořád je to jenom make-up. Ale jako dá se zase na druhou stranu říct, že ta značka způsobila takovou make-up revoluci. Právě ve způsobu, jakým ostatní značky přistupují k rozmanitosti, protože Fenty klade velký důraz na odlišnost a rozmanitost, což začalo třeba tím, že udělali 48 make-up odstínů, protože se to v té době rozhodně nedělalo a vždycky bylo třeba 5-6 odstínů, do 10, když hodně, a oni byli první, kteří začali nějak víc dělat třeba make-up i pro tmavší slečny, což si myslím, že je super. Protože reálně i já jsem u nás měla jako velký problém najít make-up, který by mě vyhovoval, aspoň odstínově, a už vůbec nemluvím o textuře, takže pokud se do toho někdo vrhne tak a udělá prostě takhle strašně moc odstínu, tak si myslím, že je to jako jedině dobře. Každopádně tady to už bude dneska ode mě všechno. Doufám, že se vám video líbilo. Jestli jo, tak budu moc ráda za like a odběr a uvidíme se zase příště. Ahoj!